Arafa využívá svůj hijab k tomu, aby lidi vzdělala o islámu a islámské kultuře. Lamia Arafa, 20 let, je muslimskou studentkou z Florické státní univerzity a nosí šátek, který zakrývá její hlavu a krk, nenikoli její obličej a připoušti, že na ní po většinu času lidé zírají. Nebere to jako urážku, ale cítí, že její hijab je darem a pomáhá vzdělávat lidi v jejím okolí o islámské kultuře a o islámu samotném. V jednom intervju Arafa řekla, je to jako chodit s velikým billboardem, který říká, jsem muslimka. Dodává, že je to dokonalý důvod k započetí konverzace. Arafa v současné době studuje biologii a začala nosit šátek před rokem a půl. Důvod, proč začala tak pozdě, byl ten, že pochází z napůl katolické a napůl muslimské rodiny, takže jí nikdo šátek nevnucoval a nosit hijab bylo její vlastní rozhodnutí. Řekla, že její vztah s Alláhem se upevnil, když se začala učit více o islámu. Takže se rozhodla nosit šátek a oblékat se cudněji. Podle Arafy nebyly problémem dlouhé rukávy ale nosit každý den šátek bylo zprvu obtížné. Cítila, že jí to přidalo další zodpovědnost jako muslimce. Pokud někoho předtím na silnici předjela, byla to pouze Arafa, ale teď, když přemýšlí o tom, že někoho na silnici předjede, přemýšlí o tom, že ho předjede muslimka. Brzy to celé přijala a rozhodla se, že předstoupí před lidi a slušně se jich zeptá na to, zda mají nějaké otázky, že tohle bude dobrý nápad. Připouští, že lidé mají obecně spoustu otázek o islámu, o hijabu a o tom, co vidí ve zprávách. Každá konverzace začíná a končí odlišně, ale Arafa si užívá její průběh. Dává jí to jasnou šasnci vyjasnit mílky o islámu. Konverzace nejsou těžké. Potřebujete, aby lidi zjistili, že islám znamená odevzdání se, a když řeknete islámský terorismus, znamená to odevzdaný terorismus. To nedává smysl ani v angličtině, ani v arabštině. Pokud s lidmi mluvíte o džihádu, většina z vás nerozumí, že to znamená usilovat o něco ve jménu Alláha. Má vám to pomoci být lepší člověk. Například. Pokud jako týnejdže odoláváte tomu někoho pomlouvat a nebo se chovat způsobem, který by někoho zranil, tak je to považováno za džihát. Během jejího intervju Arafa hovořila o své zkušenosti s jejími spolužáky. Řekla, že většina z nich se ptá na povrchní otázky, ale někteří z nich mají opravdu zájem o nové vědomosti.